Dobrý den, milí diváci, zdraví vás Mike ze CGS u vánočního 96. Geek Talku, kde vám například prozradím, na jakou tvorbu se ještě můžete těšit do konce tohoto roku, ale hlavně, jakou můžete očekávat v tom příštím. Plus tady samozřejmě promluvím i o tom, co zajímavého se mi teďka dělo v posledních týdnech mého života a kvůli čemu taky tak trošku nebylo tolik livestreamů, kolik bych zase chtěl dělat, ale také tady ještě se dozvíte například, co teďka budu dělat přes Vánoce a něco taky ještě k dalším mým životním plánům pro příští rok. Než se ještě tady do všech těch témat pustíme, tak bych rád řekl, že ať se tady nemlédíváte na můj obličej po dobu tohohle videa, tak tady pravděpodobně pustím nějaký videozáznam herní, přesto, aby se tady aspoň v tom obraze trochu něco zajímavého dělo. Ještě nevím, z čeho to bude, prostě něco natočím a bude to tam. Tak, ale teď už se pojďme podívat na ten první bod. Hned takhle na začátek bych chtěl poděkovat, a to opravdu hodně poděkovat, mým dlouhodobým patronům, a to Pavlovi Horkému a Filipovi Ondrovi, za jejich tedy finanční podporu. Stejně tak ostatním donatorům, kteří během streamu, ale nebo i mimo ně, mi posílají nějaké ty finanční příspěvky. A stejně tak i nově samozřejmě kanálovým členům, kterým bude specificky, jako obvykle, poděkováno na konci tohoto videa. A díky nim právě v tomto roce poprvé provoz kanálu tohoto mého hobby neskončil několik tisíc korun v mínusu, ale jenom pár stovek nakonec. I s tím, že právě předplácím premiéru, nějaké ty nutné nákupy k tomu, aby ten kanál mohl fungovat. Prostě je to super, konečně se to tak nějak začíná dostávat z těch červených čísel a já jsem za to moc rád. Zároveň bych ale rád poděkoval i všem ostatním divákům za vaši podporu a zpětnou vazbu v komentářových sekcích. Vždy potěší vidět, že někomu se video líbilo a udělalo radost, nebo se z něj něco dozvěděl. A stejně tak já ocením, že se naopak něco dozvím třeba já od vás. Takže to je tady takhle na úvod a teďka. Proč v poslední době nebylo tolik livestreamů? No, co se mi teďka dělo v posledních dvou týdnech? Já už jsem o tom mluvil na několika livestreamech. Šlo o to, že samozřejmě já jsem teďka dostal už tak od toho října spoustu objednávek na počítače. Na počítače, které třeba byly určeny na Vánoce nebo ještě předtím. Ale máme teďka světovou pandemii COVID-19 a ta hodně samozřejmě ovlivnila nejenom produktivitu továren v Číně, ale i jinde, ale také samozřejmě to, jak lidé tráví svůj volný čas. No a to samozřejmě způsobilo, že například počítačové komponenty některé se stávají dost velkým nedostatkovým zbožím a to hlavně ty nové, nově vydané procesory, grafické karty, no. O tom jsem už tu tvorbu dělal. Ale právě stalo se, že teda ty počítače, které já jsem objednával samozřejmě z těch nových dílů, tak dlouho ty komponenty nebyly nebo docházely velice nepravidelně v menším počtu, než jsem objednával. No a mně se teďka právě ty dva týdny před Vánoci stalo, že konečně teda většina těch objednávek těch počítačů začala chodit a já jsem opravdu kmitel a stavil počítač jeden za druhým. Naštěstí se mi teďka už povedlo teda všechny dokončit a včas teda musím zaklepat. Předat zákazníkům, za to jsem velice rád, ale teda byla to hrozná fuška a kvůli tomu teda, že jsem se teďka věnoval své teda práci, mému podnikání v IT, tak jsem právě pro vás nemohl dělat tolik videí a hlavně těch streamů, kolik jsem teďka před těmi Vánoci chtěl, byl to prostě velký fermol. Ale nebojte se, hnedka od nového roku, pokud zase nepřijde nějaké velké množství dalších objednávek, tak rozhodně tu streamovanou tvorbu bych chtěl mít aspoň tak ty dva streamy týdně, ideálně samozřejmě více. No, do konce roku bych rád ještě stihl natočit i Tech Talk video o tom, jak si změřit výkon počítače a k tomu mě například právě teďka přivedly i ty nové počítačové sestavy, které jsem teďka převážně právě stavěl na AMD Zen 3 architektuře Ryzenu procesoru a já jsem dělal testy výkonu těch počítačů, jednak jestli teda ten výkon odpovídá tomu, co by měl, jestli tam prostě není nějaká závada, jestli se například ty procesory nebo ale i grafické karty nepřehřívají. No a přitom, když jsem dělal ty testy, tak jsem opravdu nestačil zírat, jak výkonné teďka ty nové komponenty jsou. Například právě jednomu zákazníku jsem tady otestoval jeho právě AMD Ryzen 5600X v
R20 Cinebenchi a dávám vám to tady i teďka na obrazovku, pokud náhodou se v tom trošku orientujete, a musím podotknout, že tohleto aktuálně stále z těch nových Zen 3 procesorů od AMD je ten nejméně výkonný. A tenhle ten procesor svým výkonem, například i ten můj, co mám v počítači, velmi přetaktovaný Intel, pravda pár let starý, ale úplně jako vrošvihal výkonnostně úplně neskutečně a je to fakt nářez. Takže pro vás budu chtít udělat právě video o tom, jak sami vy si můžete zjistit třeba, jak si váš počítač stojí výkonnostně oproti těm novým komponentám, o jejich výkonu právě se můžete dozvědět z internetu a jestli třeba už teda tím pádem pro vás třeba bude ten čas na upgrade nebo ne, a zároveň si tam samozřejmě budete v tom videu moc potom srovnat ten výkon s tím mým počítačem. Protože všechny ty testy, které já tam budu dělat, ať už procesorové, nebo na grafickou kartu, nebo nějaké kombinované, všechny ty softwary, které pro to testování budu používat, budu volit takové, že jsou ke stažení zdarma. Můžete je i právě vy si sami vyzkoušet a použít. Takže tohle to je ještě video, které bych například do konce roku pro vás chtěl natočit. Nevím, jestli ho teda stihnu vydat. Teda to je, co se týká té tech talk tvorby teďka do konce roku. No a potom jde o to, ale že přes ty vánoční svátky já budu samozřejmě pryč. Čeká mě cesta za rodinou do Ostravy a Brna. Pojedu celkem přes 8 hodin vlakem, což teda bude jistě jedinečný zážitek díky tedy COVID-19. A tady bych chtěl říct, já mám příbuzné pracující v nemocnicích a tak vím z první ruky informace o tom, co COVID-19 dělá i jinak zdravým lidem. Takže já hodlám právě dohromady těch 8 hodin, že jo, po cestu do Ostravy, potom z Ostravy do Brna, potom z Brna zpátky domů, tak nějakých 8 hodin vlakem to bude. Takže hodlám cestovat samozřejmě s rouškou, ale reálně přemýšlím o tom, že po celou dobu té jízdy budu mít nějaké brýle a rukavice, protože jako nerad bych se něčemu vystavil, i kvůli tomu, že samozřejmě já jedu za rodinou, setkám se se svým širokým rodinným kruhem. A proto při téhle příležitosti bych zde i rád apeloval na vás. COVID-19 je naše nepohodlí zcela ukradené. Stejně tak náš případný odpor vůči vládě a jejím nařízením. Nemoc je to skutečná, se skutečnými následky, a proto je jen na nás, jak omezíme její šíření. A stejně tak i ideálně ostatních nemocí, které nám tu přes zimu poletují. No a předpokládám právě, že i mnozí ostatní z vás takhle přes Vánoce se setkáváte s vaším širokým rodinným kruhem. A proto by nebylo dobré nějak jako právě podceňovat nošení alespoň těch roušek a dezinfekci rukou. Nezapomeňte, že COVID-19 je svinská nemoc i kvůli tomu, že ho můžeme mít a zároveň být zcela bezpříznakový. Právě i díky tomu se tak snadno rozšířil po celém světě. A není nic horšího, než po Vánocích třeba zjistit, že jste pravděpodobně nakazili nějaké ostatní členy své rodiny, kteří potom mohou mít těžký průběh tohoto onemocnění a klidně i trvalé následky, anebo i samozřejmě hůř. Obzvláště pokud navštívíte své prarodiče, dbejte maximální opatrnosti. Opatrností prostě nic neskazíte a za tu trochu nepohodlí to stojí. No, ale teď už nějakému teda tomu veselejšímu tématu, a to je teda, co pro vás ještě teďka vyjde do konce roku, kromě samozřejmě tady tohodle Geek Talku. Pro vás ještě mám nachystána další videa z Empire Total War, DCS World, tady koukám i Mordhau ještě z druhé party game, máme tady nějaký ještě Arma videa, máme tady teda ještě i z Battlefleet Gothic Armády nějaká ta naučná videa, tech stream, no prostě to hodně, asi to všechno ani nestihnu vydat do konce roku, ale máte se rozhodně na co těšit, videí je v zásobě dost, tedy ale co vás bude čekat v tom příštím roce, co budu teprve tvořit. Já teda nevím, jestli stihnu vše, ale v plánu pro příští rok tedy je. Samozřejmě herní Arma 2, Arma 3 a možná už i Arma 4 videa pro vás nadále dělat. Co se týká Total War her, dokončit Empire sérii a započíst na Warhammer 2 v multiplayeru s někým dalším. Potom samozřejmě máme plánu dělat další DCS videa, potom ale také
z Elite Dangerous nějaká videa bych pro vás rád udělal, do téhle hry jsem se teďka vrátil a možná právě do konce roku ještě na to budou i nějaké livestreamy, no a potom samozřejmě ty dlouho slibované ponorkové simulátory. V příštím roce 2021 rozhodně chci začít točit Sailhunter 5 módovanou, ale také ideálně bych se rád podíval na další ponorkové simulátory jako U-Boat, Dangerous Waters, Cold Waters, Iron Wolf, Wolfpack, je toho poměrně dost. Takže určitě na některé z těchto titulů se podívám a pokusím se je během roku 2021 pokrýt. Potom bych se také rád dál zaměřil na budovatelské hry, jako je OpenTTD, kde bych případně rád udělal nějakou party game, a třeba Mašinky Jana Zeleného, určitě i na tu hru bych se zase rád podíval, co všechno nového v ní přibylo od té doby, co jsem naposledy na ní dělal video. A potom tady máme samozřejmě pokračování v sérii znovu objevování starších her. V tomto roce jsem pro vás pokryl perly jako Return to Castle Wolfenstein a Dark Messiah of Might and Magic. No a v příštím roce snad konečně bude dost času věnovat se českým skvostům jako Hidden Dangerous 1, 2 a samozřejmě Vietcong. No, co se týká neherní tvorby, určitě bych pro vás rád udělal nějaká airsoftová videa, pokud nějaké airsoftové akce budou, snad se ta situace už zlepší, a také potom naučná videa. Samozřejmě bude se pokračovat v Tech Talk sérii, Tech Streamech, chtěl bych natočit konečně nějaké ty další stavby počítačů, a potom také s Honzou pokračujeme, už pro vás právě mám nachystané i další video na toulky dávnou historii Evropy, takže i samozřejmě těmhletěm historickým tématům se nadále budeme věnovat. No a potom také možná nějaké recenze produktů bych pro vás chtěl dělat. Já už to mám nějakou dobu právě rozjednané s jedním obchodem, tu spolupráci, ale teďka i kvůli právě covidu se to trošku zase zkomplikovalo, ale možná od nich začnu dostávat právě nějaké to zboží na recenzování, takže i do toho bych se rád pustil a přinesl vám teda informace o nějakých zajímavých produktech. No, dost pravděpodobně se také v roce 2021 budu stěhovat. Takže to možná na čas tvorbu ovlivní a proto bych rád připomněl, že stále hledám někoho, kdo by mi tady s chodem kanálu pomohl. Obzvláště tedy hledám editory, lidi, kteří by mi pomohli stříhat videa, protože to samozřejmě bere enormní množství času, který bych jinak mohl strávit plánováním nějaké další tvorby anebo její realizací, takže pokud zase někdo se chce naučit stříhat videa a nemá materiál, na kterým by to cvičil, tak nabízím tu možnost stříhat videa pro mě. Prostě naučíte se na tom věci, zjistíte, jaký jsou třeba požadavky YouTube a tak dále. Mohlo by se vám to potom v životě nějak dál hodit. Takže kontaktujte mě třeba pod tímhle videem na kanálovém mailu, Facebook stránce, je to na vás. A ve své podstatě teďka už je to k tomuhle GeekTalku všechno. Já jsem to tady projel poměrně rychle všechny ty témata. Pokud by vás ještě něco zajímalo, tak rozhodně napište, ale nebudu to tady už více protahovat. Já většinou hodně věcí okecávám, dělám videa někdy až zbytečně dlouhá, takže jsem si řekl, že tentokrát to tady fakt vezmu rychleji. No ale na závěr samozřejmě ještě musíme poděkovat kanálovým členům, to samozřejmě přeskočit nemůžu. Takže bych rád poděkoval nadšenci Siru Kýblošovi a potom Díkům Milan Hlávka, Ondřej S., Just Pepas, Petr Sandrovny, Rolip 1 a David Hanák. Tedy všem mým podporovatelům, které máme teďka k 21.12.2020. A ještě jednou bych teda rád samozřejmě poděkoval i vám všem divákům za to, že sledujete má videa, že je lajkujete, že je komentujete, že mi dáváte tu zpětnou vazbu. No a já vám tedy všem přeji krásně prožité vánoční svátky, no a na konec roku můžete očekávat i klasický silvestrovský stream. Mějte se pěkně u další tvorby zde na CGS. Nazdar.